Návod, jak používat DeShader. Pomocí nástroje DeShader Run spustíte nejdříve editor, který se vám ukáže na úvodní obrazovce, ale já už jsem s ním něco dělal, takže tady toho vidíte víc. A potom spustíte pomocí stejného nástroje nějakou aplikaci, která používá nejlépe OpenGL 4 a GLSL 4.0.0 a vyšší. Nejlépe, když je ta aplikace vaše, aby jste viděli, který shader je který. Takže aplikace běží s inektovaným DeShaderem a tady v editoru se k ní připojíte, necháte tam tu výchozí adresu a vidíte, že se tady vypíšou příslušné shadery, které ta aplikace má v sobě. Ty shadery jdou pojmenovat, tak vidíte, tady už jeden je předpojmenovaný, protože ve svém zdrojovém kódu má toto své jméno, ale pokud tam to jméno není, nebo třeba tady je zakomentované, tak si ho můžete pojmenovat tak, že ho tady přejmenujete. Jo, a vidíte. A můžete je také upravovat. A když je uložíte, tak hned vidíte rozdíl. No a můžete taky ladit, to funguje zatím nejlépe jenom ve fragment shaderech a zladění je podporováno pokládání breakpointů. Občas je nutné to udělat vícekrát. Jo. A taky stepping, procházení po částech. Ve chvíli se dostanete na konec shaderu, tak buď ho můžete pauznout a on se pauzne na prvním řádku. Dají se také upravovat i v průběhu ladění, ale dají se upravovat až vždy, když celý shader doběhne, takže tady jste viděli, že bylo potřeba před úpravou ho spustit znovu a to samotné ladění teda by nemělo mít žádný vliv na výsledek, který ten shader potom zapíše do paměti. Tak podporovány jsou taky složitější aplikace. Například tato používá rozšíření Bundless Textures. Má dva okna, nějakou základní uživatelskou interakci, je vícevláknová a má dva kontexty. Pro každé okno jeden. Takže když se k ní připojíme, tak vidíme, že má ty dva vlákna. Dokonce vidíme jméno toho vlákna a každé to vlákno má svoje vlastní shadery ve svém kontextu. Takže tyto shadery patří k EMGUI a tento provádí ray tracing, takže ho můžeme pojmenovat a můžeme ho i ladit. Někdy chvíli trvá, než se shader zkompiluje, když je velký,
Jo, takže zde vidíme, že se podařilo vstoupit do funkce, teď by se mělo vstoupit do další funkce. V kontextovém menu je dokonce možnost show instrumented code, což vám ukáže, jak když shader instrumentuje kód uvnitř. Tady je vidět, jak funguje krokování. Shader step je makro, které je definováno tady nahoře. A když budeme pokračovat v krokování, tak můžu ukázat třeba, ještě není implementováno přeskakování nebo vyskakování z funkcí, ale je implementováno pokračování až do breakpointu, takže si můžete někam položit breakpoint a počkat, až tam funkce doběhne.